Dobrý den, v dnešním videu bych vám rád ukázal, jakým způsobem se zaregistrovat do Liberta Jia. Tady tohleto video, které právě sledujete, tak jeho odkaz najdete pod tímhletím videem v textové části na YouTube. Je v něm velmi podrobně vysvětleno, čím se Liberta Jia zabývá, co vlastně díky Liberta Jia všechno získáte. Podotýkám, že registrace do tohoto projektu je zcela zdarma. Můžete zde začít budovat svůj biznis, své podnikání, celá bez jakékoliv investice. Záleží to opravdu jen na vás. Pokud to budete brát jako práci, věřte, že časem získáte nadstandardní výdělky, které budou stále a stále se měsíčně opakovat. Společnost Liberta Jia vznikla v roce 2013, úspěšně se spustila v říjnu. V současné době je v ní zaregistrováno více než 1 600 000 lidí z celého světa a stále nové a nové registrace probíhají. Společnost bez problémů vyplácí, důkazy výplat můžete vidět v naší skupině na Facebooku, která byla vlastně také jako podpora zřízena. Máme veškeré informace přímo z centra společnosti, máme pravidelné prezentace a webináře, které se konají v neděli, v úterý a ve čtvrtek. Také bývají samozřejmě speciální webináře, ve které se dozvíte veškeré otázky na vaše dotazy a odpovědi. Já vám můžu toto společnost s čistým svědomím doporučit, sám jsem v ní zaregistrovaný již 9. měsíc a také již mám první výplatu. Nyní vám teda v krátkosti ukážu, jakým způsobem se jde do Liberta Jia jednoduše zaregistrovat. Provedu vás jednotlivými kroky, ukážu vám vše, co je potřeba nastavit a také, jak začít plnit úkoly. Tak pojďme na to. Začátkem bych vám rád představil samotné stránky Liberta Jia. Tady máte informační stránky, které jsou na adrese news.libertajia.com. Stránky jsou obsáhlé, každý den jsou doplňovány novými a novými informacemi, takže bez problému si je můžete prohlídnout. Další stránky, které Liberta Jia má, jsou na adrese portal.libertajia.com a na těchto stránkách se dozvíte také vše o společnosti a o tom, co se připravuje. Máte zde také představené produkty. V současné době má společnost 4 produkty, ale chystají se další. Já teďka momentálně z poslední prezentace vím, že těchto projektů má být již 10. Přes oboje stránky se poté můžete, jakmile se zaregistrujete, bez problému přihlásit, pokud kliknete zde na login. Tady na té stránce máte taky vše o společnosti a také o produktech a vše vlastně o novinkách, co se chystá. Pojďme teda na samotnou registraci. Pokud chcete zaregistrovat, je nutné mít link od svého sponzora, který vám buď zašle. Pokud ten link nemáte, najdete ho opět v textové části na YouTube pod tímhletím videem. Poté stačí pouze na tento link kliknout. Po kliknutí na registrační link vám najde tahleta stránka. Zde vidíte jméno svého sponzora, to si prosím zkontrolujte, abyste se registrovali pod správnou osobu. Tato osoba by vám měla poté posléze dávat objektivní informace. Pokud bude zájem, tak vás tato osoba také přihlásí do skupiny na Facebooku, kde máte veškerou podporu. Pokud je to v pořádku, kliknete na Confirm a dostanete se na vyplnění formuláře k registraci. Zde si zadáte svou přezdívku, kterou chcete používat v Liberta Jia. Po vyplnění přezdívky následně vyplníte své jméno a příjmení. Podotýkám, že by neměl obsahovat háčky a čárky, takže bez diakritiky. Následně se musí vložit číslo dokumentu, který budete později přidávat v kanceláři pro ověření. Může se sem zadat číslo občanského průkazu, řidičského průkazu nebo pasu. Údaj určitě zadávejte podle pravdy, nic si nevymýšlejte, protože pak by se vám to mohlo vymstít tím, že nebudete mít ověřenou kancelář, nebudete mít ověřené výplaty a tudíž nebudete moci vydělávat. Zde se vypíše datum narození. První se píše rok, poté měsíc a poté den. Je potřeba tady mít i ty pomlčky, takže si na to dávejte pozor. Takže vypíšeme rok, následně měsíc a den. Poté vyplníme e-mail, čili jak vidíte, e-mail je skopírovat, musíte ho sem vepsat. Doporučuji dávat e-mail třeba od Google Gmail, ale Centrum také bez problémů funguje, takže můžete jít Centrum. Dávejte si na to pozor, abyste měli ten e-mail správně vyplněný, protože na něj vám budou chodit poté informace, můžete si přes něj pak měnit také heslo
Po případě PIN, pokud si budete zasílat výplatu, takže určitě si dávejte při vyplňování pozor, aby vše souhlasilo. Následně si vyplníte heslo, kterým se budete přihlašovat. Doporučuji dávat heslo, které by obsahovalo velké, malé písmeno a nějakou číslici. Dále si vyplníte PIN, který by měl být 4místný, mělo být teda samozřejmě o číslo, stejně jako třeba, když máte PIN na kartě. Takže na to si dávejte také pozor, protože tento PIN vám bude poté sloužit k potvrzování výběru vašich výplat. Po případě různých úprav nebo upgradeů, pokud budete z balíčku, který dostanete zadarmo, následně upgradeovat na placené balíčky, kde máte vyšší výdělky. Po vyplnění tady těchto údajů je nutné poté obsat tady ten CAPTCHA kód. Pokud je nečitelný, můžete si ho zde vygenerovat znovu, aby byl čitelný, a poté ho můžete přepsat zde. Čili tohle už by šlo přečíst, takže já to píši. Pokud s tím máte problém, jste třeba sluchově postižený, můžete si to tady také pustit a přehrát si, co zde máte vyplnit. Následně odsouhlasíme podmínky, ještě jednou si to vše zkontrolujeme, jestli máme vše OK a potvrdíme registrovat. Tak, podíváme se, jestli vše prošlo v pořádku. Vidíme, že registrace proběhla a nyní nám vlastně na e-mail přijdou další informace. My samozřejmě na ten e-mail ale zde čekat nemusíme, protože ověřování se bude provádět přímo v kanceláři. Jinak ten e-mail vám může samozřejmě spadnout i do spamu, takže je nutné si to tam kontrolovat. Taktéž, když budete třeba žádat o změnu hesla, po případě zapomenete na heslo nebo si budete chtět změnit PIN, tak je poté ten e-mail si potřeba zkontrolovat. Stane se to někdy, že se vám to spadne do spamu, ale víceméně se to zobrazuje bez problému. Takže pojďme teda na samotné přihlášení do kanceláře. Klikneme na Login a nyní se již těmi údaji, které jsme si zadali při registraci, přihlásíme poprvé do Libertad Jia. Čili zde vypíšeme e-mail, kterým jsme se zaregistrovali. Vidíme, že už si nás to pamatuje, takže pouze potvrdím. Nyní vypíšete heslo, pod kterým jste se registrovali. A opět opíšeme CAPTCHA kód. Pokud je nečitelný, opět můžeme změnit do varianty, než to bude čitelné. Třeba zde píšeme, odsouhlasíme podmínky, doufám, že to mám v pořádku, a klikneme na Login. Tak, vidíme, jo. V pořádku, bez problému jsme se nyní přihlásili do stránek. Pokud se přihlašujete přes Google, což doporučuji, můžete si ty stránky přeložit do češtiny, abyste to měli vše čitelnější a jasnější. Nyní teda, co je potřeba udělat po vstupu do kanceláře, tak je si nastavit profil. Já to doporučuji vše nastavovat v tom originálním znění, takže opět si dáme radši ten originál, aby zde při tom vyplňování nevznikaly nějaké chyby. Tak, čeho si všimnete určitě po vstupu do kanceláře, tak tady je důležitá věc, zde je váš link k registracím. Pokud budete chtět pod sebe registrovat další zájemce, používáte tento link. Následně ti lidé, kteří se pod vás zaregistrují, se vám zobrazují zde a také tady vidíte podrobně rozepsané, včetně e-mailu, abyste s nimi mohli komunikovat. Zajímavostí tohoto projektu společnosti Libertad Jia je to, že zde můžete vydělávat jako samotáři, čili není zde podmínka registraci, když samozřejmě je to lepší, jde to rychleji, ale máme ve skupině také vypracovaný plán pro samotáře, takže i samotáři, čili lidi bez dalších registrací, zde můžou po jistém čase dosáhnout na dost zajímavé výdělky. Tady se poté bude zobrazovat vaše výplata, tady se bude zobrazovat váš plán a jaký máte balíček. V současné době je zde balíček Bronze, který je zdarma. Tento balíček je na neomezenou dobu. Vy, pokud si budete vydělávat následně z toho balíčku Bronze, si můžete upgradeovat na vyšší balíčky, kde máte vyšší výplaty. Tak, pojďme teda na upravení profilu, čili klikneme na profil a nyní si doplníme základní údaje o své osobě. Takže co je potřeba? Tady vidíte, že je vše v pořádku,
datum, kdy jste se registrovali, jaký máte balíček. Nyní si zkontrolujte, jestli máte v pořádku o sobě údaje, e-mail. Pokud to chcete změnit, jednoduše kliknete na Edit a můžete tyto informace o sobě změnit. Tak, já nic změnit nebudu. Dále zde kliknete na Edit a doplníte údaje o své adrese. Čili tady do prvního řádku doporučuji si napsat, jaký v současné době máte balíček, takže tady je to bronze. Nyní zde vypíšete svou adresu. Opět vše vypisujte bez háčku a bez čárek. Dále číslo popisné, město, poštovní směrovací číslo, vyberete zemi, z které se registrujete, čili Česká republika, Slovenská republika, nebo kde se momentálně nacházíte. Vyberete kraj a vyberete opět město. Tak, dále zde vypíšete telefonní číslo, stačí mobil, zde je nutné uvést předvolbu, která je pro Českou republiku 0420, pro Slovensko je to 0421, takže vypíšeme a vaše telefonní číslo. Pokud máte nějaký profil na Facebooku, můžete ho zde bez problému doplnit, taktéž profil na YouTube, na Google nebo na Twitteru. Opět si vše zkontrolujte, jestli máte v pořádku, pokud ano, klikněte na Save. Tak, pokud došlo k uložení bez problému, tak se vám zde ukáže zelená tabulka, že vše bylo bez problému uloženo. Samotné údaje, které jste vlastně zadávali, se vám nemusí ukázat okamžitě. Pokud je zde nemáte, je dobré pokračovat tím způsobem, že se odhlásíte, kliknete na Logout a poté se znovu těmi svými údaji přihlásíte. Takže opět vypíšete e-mail a heslo. A opět dopíšete captcha kód. Vyberete nějaký čitelný. Potvrdíte podmínky, kliknete na Login. Tak, přihlásíme se zpět do kanceláře a nyní, když půjdeme do profilu, ten máme vlastně zde, tak vidíme, že zde je to již bez problémů vše přidáno. Tak, znovu klikneme profil. Tady vidíme také, že je vše načteno, takže můžeme jít na další krok. Bankovní data. Nemusíte zde momentálně vyplňovat ani číslo účtu, ani IBAN, ani SWIFT kód, pokud nechcete, protože tyhle údaje slouží k samotné výplatě na bankovní účet. Stačí, když zde pouze zadáte název banky, kterou máte, čili zadáme banku, třeba Zunobank AS, adresu banky, Praha, Česká republika, to úplně stačí. Klikneme na Save. Tohle je nutné udělat, protože jinak by vás to nepustilo na plnění úkolu, čili je to podmínka k tomu, aby vás to pustilo na úkoly. Čili stačí opravdu pouze nějaký název banky. Posléze se to může samozřejmě změnit. Takže klikneme na Save, vložíme údaje. Opět vidíme, že vše bylo bez problému načteno. Další věc, co tu je, tak je heslo, čili můžete si zde změnit heslo, pokud vám to vaše současné nevyhovuje, zcela jednoduše bez problému. Zde napíšete své současné heslo, zde napíšete své nové heslo, znovu své nové heslo, kliknete na Save a tím pádem je to heslo změněno. Pokud chcete změnit PIN, není to opět nic těžkého, tady stačí pouze změnit na PIN, opět napíšete svůj starý PIN, nový a opět nový PIN. Pokud si svůj PIN nepamatujete, tak zde si můžete nechat vygenerovat nový PIN, stačí na to pouze kliknout a nový vygenerovaný PIN vám přijde na e-mail. Taktéž platí při možnosti, když zapomenete heslo, čili já vám nyní ukážu, co udělat, když zapomenete heslo, je to velmi jednoduché, já se teda odhlásím. Pokud zapomenete heslo a nevíte, jakým způsobem se přihlásit do kanceláře, čili vás to sem s tím heslem, který jste si zadávali, nepouští, tak je velmi jednoduché, zde stačí kliknout zaslat nové heslo.
Následně zde vypíšete svůj e-mail, pod kterým jste se registrovali, a zde napíšete číslo dokumentu, pod kterým jste se registrovali. Čili je to opravdu důležité si nic nevymýšlet, zapisovat vše podle faktu. A hlavně si také zapisujte ty přihlašovací údaje, vše, co vypisujete do kanceláře, já to doporučuji zapisovat si do notýsku, nechávejte si to v počítači, pište si to pěkně do notýsku na papír, co je psáno, to je dáno. Takže zde napíšete e-mail, dokument, poté opět CAPTCHA kód, kliknete na Confirm a nové heslo, kterým se pak bez problému již přihlásíte, vám přijde opět na ten váš e-mail. Tak, já se opět znovu naloguji, čili přihlásím do kanceláře. Takže opět zadám heslo. Píšeme CAPTCHA kód. Souhlasíme podmínky, klikneme na Login. Tak, jdeme na další krok, který je teďka nezbytný k tomu, abyste začali vydělávat. Takže opět jdeme do profilu a to je nahrání dokumentů. Společnost doporučuje nahrát ty dokumenty hned po té vaší registraci, protože tak vlastně máte v klidu to, že můžete vydělávat. Jinak ty dokumenty by se měly správně nahrát do 30 dnů. Vkládá se sem ten dokument, který jste vlastně zadávali při té registraci, to číslo, čili to je ten občanský průkaz, řidičák anebo pas. Já jsem tam zadával občanský průkaz. Pokud jste zadali občanský průkaz, tak je nutné zde nahrát občanský průkaz přední stranu, občanský průkaz zadní stranu a dále pak fakturu, která nesmí být starší 3 měsíců. Může jít o fakturu na plyn, elektřinu, popřípadě na nějaké spotřební zboží, cokoliv vás napadne. Důležité je, aby na té faktuře byla vaše aktuální adresa, kterou jste si zadávali vlastně i v kanceláři zde. Nemusí být shodná s doklady na občance, pasu nebo řidičáku, protože samozřejmě adresa se může časem měnit, můžete mít nějaké přechodné bydliště. Takže důležitá ta aktuální adresa je, aby byla na té faktuře, aby zde byla názorněná, protože jak vám pak budou posílat v budoucnosti platební karty, které společnost bude mít, po případě to slouží vlastně k tomu věření, můžou vám posílat odměny, výhry, protože zde samozřejmě je i loterie, tak je potřeba k tomu znát tu vaši skutečnou adresu. Tak, pojďme si ukázat, jakým způsobem se to vyplňuje. Ještě bych rád podotknul, že pokud třeba budete vkládat řidičák nebo pas, tak zde nemusíte vkládat ty 2 strany, stačí sem vložit 2krát tu přední stranu, jo? Čili jednou přední stranu pasu, po druhé přední stranu pasu. Jo, ty 2 strany se dávají pouze třeba při tom občanském průkazu, protože tam máte vlastně uvedené ty údaje z obou 2 stran. Tak, to je takový dovětek. Pojďme si ukázat teda, jak se vkládají dokumenty. Já to předvedu teďka na účtu mého tatínka, protože já jsem mu tam teďka dokumenty nevkládal, takže se si to schovával pro toto příležitost, abych vám to předvedl, jak to velmi jednoduše sem jde vložit. Takže když už jsme o tom přihlašování, tak bych vám také rád řekl to, že bez problémů můžete z jedné IP adresy registrovat více lidí, čili bez problémů i celou svou rodinu, pokud o to mají zájem, protože to ověřování se dělá přes ty doklady. Kdo prostě ty doklady tam nebude mít vložené, tak má smůlu, nemůže ve společnosti Liberta GIA vydělávat. Tak, pojďme si teda ukázat, jak se nahrávají ty doklady. Jinak zde vidíte vlastně na účtu mého tatínka, že ten je již na pozici, má balíček Silver, tady, že má zaregistrovaných 11 lidí, tady má v balanci $249, na výplatu tady má $118 a v captive balance, což jsou peníze, které slouží třeba k zakupování loterií nebo po případě dále zboží, které zde bude v online obchodech, čili můžete tady z těchto peněz zakupovat bez problémů pak i zboží a další produkty, které bude společnost Liberta GIA nabízet. Tak, pojďme do profilu, čili klikneme si profil. V profilu klikneme na Document Files, otevře se nám tato stránka a zde klikneme na Upload dokument, čili nahrát dokumenty. Následně zde vložíme přední stranu občanského průkazu, nebo přední stranu pasu, nebo přední stranu řidičáku, do druhého okénka zadní stranu občanského průkazu, nebo přední stranu pasu, nebo přední stranu řidičáku a fakturu, která nesmí být starší 3 měsíců. Takže pojďme na to. Kliknu na Select File. A v počítači mám samozřejmě připravené kopie, fotografie, skenované
požadovaných dokumentů. Takže kliknu na Select File, následně teda vložím přední stranu, opět kliknu, vložím zadní stranu, opět kliknu a vložím fakturu. Do toho čtvrtého nemusíte vkládat nic, pokud máte ještě nějaký další doklad pro jistotu, můžete ho sem vložit, ale není to potřeba. Čili nyní jednoduše klikneme na Save. Pokud je všechno v pořádku, tak se nám to tady opět ukáže zeleným, že dokumenty byly přidány. To, že byly přidány bez problému, se následně můžete přesvědčit tím způsobem, že opět kliknete na Document Files a vám se tady ty doklady zobrazí. Já jsem to teďka takhle zmenšil, aby zde nebylo vidět údaje, které má na občance, aby to nemohl nikdo zneužít, takže jinak tady ty údaje, ty doklady jsou komplexně skopírované. Takže takhle se vlastně dozvíte, že je to bez problémů, dále teda půjde k ověření do Libertagia. Pokud by to bylo nějaké špatné ty dokumenty, potřebovali by vložit nové, tak vás budu informovat na ten e-mail. Tak, to by bylo pro tuto chvíli všechno, vy můžete teda nyní začít plnit úkoly a já vám ukážu, jak na to. Takže využiju toho, že jsem zde přihlášený, zrovna tady splním úlohy, ty se plní zde, pokud kliknete na Tasks. Opět ty úlohy, počet těch úloh závisí na tom, jaký máte balíček. Pokud začínáte na tom bronzovém balíčku, je zde potřeba splnit denně 15 úloh. Pokud máte booster balíček 10 úloh, silver 10 úloh, gold 8 úloh, platinum 7 úloh a vizionár 5 úloh. Každý ten balíček má také jiné hodnocení. Zde vidíte, že třeba zde je již odměna $12 za denní splnění úloh, protože jde o silver balíček. Pokud ale začínáte, máte bronzový balíček, tak zde se poté načítá odměna za den $3. Pojďme se teda ukázat, jak se plní úlohy. Je to velmi jednoduše. Zde kliknete na klik, začít plnit úkoly. Zobrazí se vám tady další stránka, kde vidíte již splněné úlohy, vaše odměna v dolarech. A zde teda si můžete začít plnit úlohy za další den, čili dneska je 28. Se podíváme zde, 28.6., čili za dnešek úlohy ještě splněné nemáme. Jinak ještě k úlohám. Úlohy se plní od pondělí do pátku, ale pokud to nestihnete, nic se neděje, můžete si to dohnat v sobotu a v neděli, což třeba dělám dneska je sobota. Pokud vy nestihnete ty úlohy, takže sobota, neděle na nahrazení. Pokud nejdou ty úlohy plnit z důvodu nefunkčnosti stránek ze strany Libertagia, tak jsou vám tyto úlohy normálně nahrazeny, máte vlastně placenou dovolenou. Teďka vlastně ty stránky procházely komplexní úpravou, přidávají se nové produkty, takže nějaký týden nešli, bez problémů všichni dostanou zaplaceno, jak kdyby si ten týden nebo 14 dní ty úlohy plnili. Takže v tomhle to funguje bezvadně. Jak teda začít plnit úlohy? Velmi jednoduše, tady vidíte to modrý, klikni zde, čili na to kliknete, teď vám to zčervená a tady dáte Go to Page. Následně se vám zobrazí stránka, na které jde časomíra. Jakmile ta časomíra dojede, já jsem to tady teďka urychlil, jsme tu minutu nečekali, nebo minutu a půl, opět záleží na tom, jaký máte balíček, tak se vám zobrazí tady CAPTCHA kód. Pokud je nečitelný, tak tady kliknete, změníte si ho, aby byl čitelný a opět ho zde vypíšete. Čili tohle by asi mohlo jít, tak já to píším. Poté kliknete na Finish. Jinak Libertagia oznámila, že ten CAPTCHA kód se bude zjednodušovat, měl by být pouze o 3 nebo 4 písmenkách, měl být čitelnější. Dost záleží taky na tom, jaký používáte prohlížeč v současné době, třeba někdo to dělá přes Operu, nemá to čitelný, někdo to dělá přes Google, nemá to čitelný, já to třeba dělám přes Mozilla a tady to funguje bezva. Takže potvrdím, doufám, že to mám v pořádku. Tak vidíte, zrovna jsem to psal špatně, takže nic se neděje, kliknu na OK, změním si kód na nějaký čitelnější a opět ho vypíši. Teď to doufám bude OK, kliknu na Finish, ano, je to v pořádku a nyní teda nahoře si to tady zavřu tu stránku a vidíte, první úloha je splněná.
čili to je to zezelenalo a já se opět kliknu tady na to modrý, opět potvrdím Go to Page a jde mi další stránka. Takže takhle je nutné si teda odklikat všech těch 10 stránek, v případě 15, pokud jste na bronzu. Vidíte, že je to po minutě, čili vám to zabere těch 10-15 minut denně času, není to žádná hrůza. Já to jako dělám zcela bez problémů. Pokud těch účtů máte více, samozřejmě počítat s tím, pokud klikáte třeba za rodinu, tak je potřeba počítat s tím, že vám to sebere více času, ale opět, jak jsem říkal, bez problémů můžete dohonit tu sobotu a v neděli, pokud vám to některý den uteče. Čili opět jsem to urychlil, opět si změním kód, aby byl čitelný, tohle by šlo, opět vypíši a potvrdím. Tak v pořádku. Takhle teda půjdeme až do toho posledního úkolu, já to teďka odklikám a až budu toho posledního, tak si řekneme, co dále. Tak, přesun v čase, jsem u posledního úkolu, odkliknu a vidíte, že zelenalo, připsala se dnešní odměna za 28.6. opět $12, takže celkově tady již výdělek $36. Takže takhle bez problémů to funguje. Čili vrátím se do dashboard, což je vlastně ta úvodní stránka kanceláře. Pokud si kliknu na tasks, tak se mi ukáže, to je můj současný výdělek a vidím, že nyní úlohy dělat nemůžu, opět až zítra, že mám vlastně za dnešek úlohy splněny. Tak další záležitost, co tu je, pokud si pak chcete kontrolovat ten svůj výdělek, tak jdete do Finance a Balance. Tady ty týdenní úlohy se vám vždy v pondělí vynulují, čili ten váš výdělek, a připisuje se vám pak následně v pondělí, úterý, který se vám poté ten výdělek znázorňuje, kdy vám bylo co přičteno, co odečteno. Podrobnosti vlastně ohledně všeho, jak to funguje, máte ve skupině na Facebooku, kam vás srdečně zvu, protože zde máte opravdu vše, co potřebujete k práci, máte zde stále aktuální informace, máte zde soubory, které když si rozkliknete, tak snad odpovědi z 99% ohledně všeho, co vás v Liberty GIA zajímá, takže určitě doporučuji skupinu navštívit, požádat o přidání. Jak se přidat do skupiny, je to velmi jednoduché, stačí požádat svého sponzora, po případě odkaz na tuto skupinu naleznete opět v textové části na YouTube pod tímhletím videem. Těch stránek ohledně Liberty GIA je na Facebooku samozřejmě několik, můžete se porozhlédnout, přihlásit se, do které potřebujete. Máme samozřejmě také i skupinu, ve které se ukazují výplaty, takže pro nevěřící Tomáše bez problémů se můžou přesvědčit, že opravdu společnost Liberty GIA bez problémů vyplácí. Jinak, co určitě také zajímavé, tak v té kanceláři máte TV Liberty GIA, čili zde vidíte aktuální informace, co se dějí ve společnosti, můžete se na to podívat, máte zde i představené produkty, které Liberty GIA má, které vlastně se chystají, čili vše bez problémů máte v kanceláři, stačí si to pouze pustit, podívat se na to, podrobnější informace k těm jednotlivým produktům, které společnost Liberty GIA nabízí, máte opět ve skupině, kde máte vše podrobně vysvětleno. Tady se mi ty videa trošku sekají, ale tady třeba máte jeden z produktů, je to vlastně takový, bych řekl, aukro, jak u nás, čili můžou zde členové Liberty GIA mezi sebou bez problému prodávat různé produkty, co je na mané, čili tohle je pouze jeden z produktů. Těch produktů je více a více se jich samozřejmě chystá, včetně třeba sociální sítě. Tak, to by bylo asi pro tuto chvíli z mé strany vše. Pokud budou nějaké dotazy, tak určitě neváhejte se zeptat člověka, který vám Liberty GIA představil. To je váš sponzor, ten se o vás má starat. Pokud se nestará, tak bohužel musíte oslovit toho, kdo se stará, čili v případě na sponzora, po případě se zeptat ve skupině, protože já si myslím, že Liberty GIA opravdu do budoucnosti velmi silný přínos. Může opravdu z lidí, kteří nemají investici, kteří neví, jak začít podnikat na internetu, tak může jim časem udělat opravdu docela zajímavý příjem, pasivní příjem a můžou mít vlastně měsíční výplaty.
A nebo se můžou zúčastnit třeba i soutěží, které Liberta Gia pořádá hodnotné ceny. Je tady to opravdu spousta, každý si zde najde to své a každopádně se dostanete i do společenství lidí, kteří věří tomu, že se dá na internetu vydělávat a kteří vám také dokáží, že to je pravda, že se nejedná o žádný podvod. Já vám všem moc děkuji za pozornost. Pokud jste se rozhodli do společnosti Liberta Gia zaregistrovat, tak vám blahopřeji. Budu se na vás těšit ve skupině a přeji všem pěkný den a příjemnou a úspěšnou registraci. Mějte se fajn, nashledanou.